Co je? Proč štěkáš? Proč na mě štěká, Peggy? No? Kdo bude házet? Kdo bude? Páníček tu není. Dej ho sem, ukaž, co jsi dostala. Tak. Video, točíš? No. Peggy, koukej, Páníček ti ho vzal? Vzal ti toho tygříka. Nedej se, Peggy, nedej ho. Ne, si to jedno, víš. Co? Paňčku, to mi to musíš hodit. Musíš mi to hodit. A už nepíská, viď? Už nepíská. Tak, ještě chvilinku a umrzne mi prst. Dej ho sem, no výborně, jsi dobrá. Tak, co dřív. Tak, Pegišku končíme, mám zmrzlý prsty. To je historie. Ty nemáš narozeniny. Tak.